Vítám vás u dnešního videa. V tomto videu se pokusíme společně nainstalovat CM3588, což je vlastně vývojová deska s ARMovým procesorem, 16 GB RAM paměti a 4 PCI Express 3 sloty pro NVMe M2 disky. To znamená, budeme si stavět NASku, budeme si ji stavět z jednoho prostého důvodu, že jak jsem zmiňoval v minulém videu, kdy jsme kupovali a museli proclít tuto desku, která ve výsledku vyšla na nějakých 8000, tak důvod, proč si kupujeme, pokud bychom si chtěli koupit nějakou krabičku, která je na to přímo udělaná, bude mít ještě horší parametry, tak tady si můžeme třeba podívat u Alzy, že bychom dali 19190 a nejsou v ní ještě žádné disky. Když to tady v tomto případě za ní dáme 8000, včetně DPA a cla, a následně, když dokupíme disky 2 TB, tak vyjde na těch 20 000, ale už se všemi disky, ještě je to silnější mašina a můžeme na ní běžet víceméně, co chceme. Tak, když nám přijde, tak samozřejmě není to úplně user-friendly, ale každopádně manuál je velmi dobře udělaný. To, co my budeme dělat, my budeme instalovat Debian 12 a uděláme to skrze USB. To znamená, v našem případě nejdříve musíme vymazat, co tam je, protože už jsem tam něco nahrál, takže si ukážeme, jak to vymazat, což je také v manuálu, a potom si to nahrajeme. Tak pojďme se na to podívat. Takže my to budeme instalovat skrz USB, to znamená, musíme si nainstalovat ovladače, to už jsme udělali, a potom budeme potřebovat RK DevTool, který je ale většinou součástí toho image. To znamená, pak se to dělá tak, že my stiskneme masky, držíme ho stisknutý, připojíme napájení, a pokud máme už vývojovou desku připojenou skrz USB kabel, tak nám ji potom detekuje tady vlastně ten RK DevTool. V případě, že bychom chtěli nejdříve vymazat paměť, tak se to dělá tak, že tady dáme mini bootloader, dáme download, ten nám to stáhne, tady se nám objeví vlastně nabídka. Tak, počkáme chviličku. Tak, potom druhou věc uděláme, vybereme EMC, pokud jsme si koupili desku, která má paměť, změníme storage a následně vymažeme vše, co je na storage. Takže vlastně tool nám začne vymazávat. Tady jsme si otevřeli novější verzi, protože starší verze se zdála, že nenačítala, co jsme potřebovali. A to byla tady ta nabídka. Tak ve chvíli, kdy se všechno vymaže, tak jsme připraveni do dané vývojové desky nahrát ten základní image. Takže to tady zavřeme. A teď, když otevřeme znovu ten vývojový tool, ale přímo z image, který jsme si stáhli, tak za chviličku uvidíme, tak je otevřený, tak vidíme, že je to automaticky předvybráno a my jednoduše stiskneme run a ten nám vlastně nainstaluje celý ten Debianový image do CM3588, a jakmile to doběhne, tak se nám automaticky restartuje, připojí se nám k síti a budou tam samozřejmě defaultní nastavení. Tak, dáme tomu chviličku, ať to proběhne. Tak, už nám to proběhlo, to znamená, zařízení se teď restartuje, já ho zanesu dolů do technické místnosti, kde ho připojím k síti do switche a zkusíme se k němu připojit vzdáleně a uvidíme, jak to dopadne. Tak, to znamená, odnesli jsme desku CM3588 do technické místnosti, připojili jsme ji, zavřeli do reku a teď se k ní pokusíme připojit. To znamená, tady se podíváme, že CM3588 se nám připojilo a je na 192.168.1.209. Tady máme poměrně pěkný manuál, který nám říká, jak to nainstalovat, a máme tady vlastně defaultní password
password, heslo pro roota. Takže my uděláme co? My si otevřeme puty. Tak, přepneme se do puty. A v puty zadáme 192.168.1.209. Otevře se nám překvapivě terminál. A do terminálu zadáme root FA a jsme připojení. A teď si můžeme začít hrát, na to se podíváme v příštím videu. Bude potřeba nakonfigurovat CM3588, tak aby nám mohlo sloužit jako na server, kde máme v současné chvíli vložený 4 NVMe M2 disky, každý má 2 TB. Pravděpodobně to poběžíme v RAIDu nebo v RAID 5 a ZFS v souborovém systému. Ale necháme se překvapit. Každopádně teď, aby jsme to jenom v rychlosti shrnuli, cena tady toho zařízení, včetně krabičky a tak dále, kterou jsme koupili vlastně na AliExpressu, můžeme se na to konec konců podívat. Je to tuším Naskit H, to znamená, vypadá to asi takhle, je to v krabičce a vlastně vevnitř v té krabičce. Tak vteřinku, skočíme si do Chromu. Tak, vypadá to takto, jak vidíte na obrázku, je to zavřené v krabičce, pokud bychom se podívali přímo na tu desku, tak to vypadá asi nějak takto. Tady osadíme 4 disky, sem vlastně přijde ten board z CPU a následně na něm je chladič. Je dobré potom ještě přidat náhradní chladiče na disky. Připojení má 2,5 gigabit. To znamená, pokud máme dostatečně výkonný switch, tak samozřejmě tím lépe pro nás, budou se nám snadněji a rychleji přenášet soubory. Já mám tu verzi, která má 64 GB paměti přímo na desce a následně tam máme 16 GB RAM paměti, takže to můžete potom využít víceméně i na běhání do kru a podobně. Samozřejmě všechny zdroje připojím, tady je potom pěkně vysvětleno, jak nakonfigurovat celý Debian, aby jsme to mohli používat jako NASku, ale připojím i, jakým způsobem tam případně doinstalovat OpenVolt, který má potom i grafické GUI, takže se nám to lépe kontroluje. Důvod, proč bychom si něco takového kupovali, tady vlastně vidíme, že nás to vyjde na nějakých, dejme tomu 6 tisíc, jakmile zaplatíte clo a DPH, tak je to nějakých 7-8 tisíc. Ale i tak, pokud to porovnáme s něčím srovnatelným, co má ještě horší parametry, tak vidíme, že jenom za tu krabičku bychom tady dali 19 tisíc a takhle 19 tisíc nás vlastně stojí celá naska, která když poběží v RAIDu 5, tak to bude 6 terabajtů a jeden ten 2 terabajtový hard disk bude sloužit k zápisu obnovujících dat, to znamená, že můžeme reálně přijít o jeden disk, ho vyměníme a zase můžeme pokračovat. Případně, když bychom se rozhodli si koupit Synology, tak i Synology, ve kterém jsou dva 6TB disky, vyjde na 20 000, takže je to víceméně za stejné peníze, ale jak říkám, tady ta vývojová deska je vlastně výkonnější a můžete s ní udělat mnohem víc věcí. Samozřejmě není to tak user-friendly, musíme to nainstalovat sami, to znamená, není to, že to jenom zapojíme, ale tady ten návod a návody od ostatních lidí jsou velmi dobré, takže bez problémů to zvládnete a potom už to běží jako naska. Ale na to se podíváme příště, no a teď mi nezbývá nic jiného, než vám popřát co nejkrásnější den, tak zatím.